Srdečně zdravím a vítám všechny ženy ve znamení váhy u výkladu na měsíc červen. Děkuji vám všem za pozornost, za přízeň, za lajky. Já si nejprve vyložím řadu, která bude společná jak pro vás, tak pro muže. Už mi tady první karta vypadla. A uprostřed je karta otočený blázen, čili nemožnost vykročit dál, protože vy nevíte kam. Je tady karta dvojka hůlek, takové váhání, na jakou stranu se dá, takové zastavení. Je tady karta smrt otočená. Hned si k tomu doložíme trojka hůlek. Ano, je to o takovém rozhodování se, kdy vy už víte, že tam, kde jste, nechcete být, to je ta transformace, ale úplně kam byste chtěli jít, to nevíte zatím. Ano, otočená trojka mečů. Otočené slunce. Možná, že jste v určitý okamžik věděli, že chcete jít někam dál, tak teď stojíte a trošku je tady váhání vlastně kam. Uvidíme, čeho se to bude týkat. Je tady takové trápení a možná, že ta nová šance měla být opravdu opustit trápení, ať se to týká čehokoliv, hned si k tomu doložíme, tak uvidíme, co nám tady padne za karty. Poustevník, ano. Je to z takové uzavřenosti, už to tady vidíme, otočená láska. Možná, že opravdu jste se trápili kvůli lásce k někomu. Možná jste i hledali někdo z vás přímo lásku nebo pozornost k někomu. A byla tady chuť vykročit do neznáma, ale pak jako kdybyste se zarazili a přemýšleli vlastně kam. Je tady ale opravdu karta vozu a slunce, je tady, myslím si, že už takové prostě rozhodnutí jet za něčím lepším. Ano, otočená, pardon, na spodku balíčku je královna hůlek. Sedmička mečů je karta, která nemá pozitivní náboje a je to o změně cíle, o změně směru. Takhle, jak tady vidíte tu postavu, tak prostě utéct opravdu od toho místa, kde jste, a vy se snažíte, ať už fyzicky nebo vnitřně, mentálně, utéct od situace, kde se trápíte, kde vám není dobře, kde opravdu není láska, ať už je to s kýmkoliv a kdekoliv. Vezmu si ještě další karty a půjdeme dál. Každopádně v tom červnu, přestože tady dojde k nějakému zabrždění, nebo možná si myslím, že už došlo, že stojíte na místě a teď jako otázka kam, i takovému zastavení je tady otočená osmička hulek, já ji ukážu v té normální podobě, takhle ten pádící kůň, on teď nepádí. Ale hned pod tou kartou tady je karta vozu. Možná, že to pro někoho bude opravdu rozhodování mezi zůstat stát a jet dál. Oni ty dvě hůlky takhle tady padly mezi tyto dvě karty. Sami vidíte, jo, vlevo je vůz a vpravo je zastavený kůň. Takhle to padlo. Čili možná, že to bude to vaše rozhodování, jestli vůbec zariskovat a jít někam, kde nevíte, jestli vám bude dobře. Tak každopádně je tady už máte nakročeno, nasvíceno odejít z toho místa i citově se prostě vzdálit, protože tam, kde teď jste, protože je tam trápení a to je to, co je váš problém. Takže tak půjdeme dál. Je tady karta smrti, transformace už podruhé, také otočená, to je tato karta v tomto podání. Čili je tady taková zastavená přeměna, transformace, jako kdybyste věděli, že potřebujete změnu, ale pak jste se zarazili. Otázka proč, to možná víte jenom vy sami, já si k tomu teda ještě doložím, jestli nám to ty karty řeknou. Zastavili, no, otočená šestka mečů, také tu kartu ukážu. Tak to je prostě pohyb kupředu a tak to je vyloženě. Jo, je tady více takových karet, které nám říkají, že prostě je tady stopka, zastavení, ale proč? Tak je tady další karta, velekněz.
A otočený soud. Na mě to působí, že ta situace se možná prostě zase opakuje, že vám je třeba smutno, trápíte se kvůli někomu v oblasti lásky a uděláte nějaké rozhodnutí, tak ano, půjdu někam pryč a pak, když vykročíte, tak vlastně zjistíte možná, že nevíte kam, nebo jestli vůbec máte někam jít. Ne, že by to bylo váhání úplně zda ano či ne, ale v tom nakročení, jako kdybyste v té transformaci uprostřed se zastavili a teď řekli tak a teď co, mám zůstat stát nebo jít napravo, nalevo nebo kam. Na spodku balíčku otočený soud. Trojka hůlek. Už je tady po druhé. Je tady i na spodku balíčku. Jo. Vy prostě to je o tom, že ten člověk stojí. Už ví, že tam, kde je, nechce být. Ale čeká na chvíli, kdy vyrazí kupředu. Čili vy teď víceméně trošičku jakoby stojíte a rozhodujete se kam, ale nepřemýšlíte o tom, že byste se vraceli zpátky, ale přemýšlíte o tom, jestli máte zůstat nebo opravdu jít pořád dál. Je tady karta velekněze, což na mě působí, že možná, že když nevíte, tak se prostě někoho zeptejte, někoho moudrého, ať vám poradí. Každopádně může to být i ta karta velekněze jako dobré rozhodnutí, jakoby jít dál, ale problém je, že jako kdybyste čekali možná na ten vhodný okamžik, možná na dobré načasování, to je taky možné, dobré načasování k tomu, abyste prostě dokončili ten cíl, ale já mám pocit, že ten cíl se vám nějak během té transformace vytratil nebo vytrácí, že vlastně jakoby jdete, ale jak se říká, nazdař Bůh a doufáte, že tam vám bude lépe. Tak, co vám karty radí? Nazdař Bůh, že vám bude lépe, no tak to je karta, která máme tady jako radu, čili opravdu běžte dál, opusťte tu situaci, kde vám není dobře, což je tady ta devítka mečů, trápení, poustevník, tak karty vám radí, opravdu opusťte buď tu situaci, nebo to místo, nebo ten problém tím, že máte pokračovat v cestě dál, ať už se týče mentální změny, nebo opravdu změny místa, no tak to tady máme jako rada ESO Pentaklu. Když se vydáte na tu cestu, kde vy už vlastně na té cestě jste, ale jako kdybyste se tady zarazili, tak devítka hůlek, překážky, císař a ta trojka hůlek je tady po třetí. Je to opravdu karta o tom, že o takovém tom zastavení na té cestě, že už víte, že zpátky ne, kupředu ano, už možná někteří vědí, některé z vás vědí kam, ale čekáte na ten vhodný okamžik, který mám pocit, že nevíte vlastně, který ten okamžik má být možná správný. Je tedy karta císaře pod tou kartou velekněze, jako kdybyste čekali na někoho, až vám řekne, tak běž. Jako rada je tady císař. Je to mužská energie silná, která tady je, která, tak jak jsem říkala tady u toho velekněze, že vám může někdo poradit. Já to tady opravdu vnímám jako, když nevíš, tak se prostě zeptej někoho. Jo? Je tady mužská energie, která ví, která je schopná rozhodnout za vás, pokud někdo takový je. Takže to je pro vás, pro ženy. Tak, já už vítám muže u výkladu na měsíc červen. Nahoře jsou společné karty, které jsou jak pro vás, tak pro ženy. Je tady takový zastavený pohyb v podobě otočené karty blázna. Já ji také ukážu, takový koník v té normální podobě a vy to máte takto. Je tady trápení, možná chuť nebo možnost něco přeměnit, ale ta možnost se zastavila. Tady to prostě stojí, protože je tady i ta karta trojka hůlek na spodku balíčku. Opravdu už nechcete být v té situaci, kdy se trápíte, nebo i na tom místě chcete odejít a ta trojka hůlek je, že čekáte na vhodný okamžik.
Ale v tom čekání na ten okamžik se to jakoby celý ten proces té transformace jakoby zastavil. Takže uvidíme dál, jak to bude. Já se k tomu doložím dalšími kartami. Šestka pentaklů. Myslím, že tady je taková touha o vyrovnat tu situaci u vás, nalézt nějakou rovnováhu. Mhm. Ta osmička hulek je tady už podruhé. Je to tady a i tady, já to ukážu v té normální podobě, ten pádící kůň, rychlá energie, ale tady je obrácený. Opravdu v tom procesu té transformace tady prostě je velká stopka. Vidíme, co nám karty řeknou dál. Velká stopka, no, je tady velká stopka zase v této kartě, která je taky obráceně. Je to vlastně trápení, odpočinek. Možná, že nemáte energii, že ta změna, která tady možná už započala, že je to pro vás tak těžké, že se možná vyčerpáte, ale na mě to působí jako, kdyby tam prostě někdo před vás postavil stopku a vy teď stojíte a ta možnost, možná, že i to povědomí něco změní, přestat se každopádně trápit, tak a vykročit kupředu, tak prostě se to najednou zastavilo. Tak uvidíme, proč. No a zastavilo, je tady otočený ďábel. Tak dáme sem ještě jednu kartu. Otočený svět. No je to, opravdu je to pořád do kolečka, do kola. Na spodku balíčku je soud. Otočený rytíř poháru. Otočená dvojka mečů. Já si k tomu ještě dodám dalšími kartami, ale možná, že to bude prostě takové to, že člověk se zastaví a ani neví, proč sám to udělal. Jo. Na mě to tak působí, že v té změně, v tom, že jste si mohli začít, jak se říká, čistit to své trápení, tu svou energii, začít znovu, tak najednou jste se zastavili a vlastně nikdo neví proč a možná, že ani vy sami nevíte proč. Takže pojďme si k tomu doložit. Devítka pohárů, devítka mečů. Tak je tady otočená síla, je možné, že vás to prostě zmohlo, že ta přeměna z té energie toho trápení, uzavřenosti, jakoby, jak se říká, se zbrchat, že vám opravdu vzalo spoustu síly, spoustu energie a možná, že z toho důvodu teď čekáte a nabíráte síly. Ano, je tady otočené esohůlek. Stejně jako u žen, tak ta trojka hůlek se tady opakuje. Možná, že to, že teď stojíte, že opravdu nemáte možná odhodlání nebo čekáte na vhodný okamžik. Každopádně v tom černu zůstanete stát na té cestě, kdy jste rozhodnutí, že tam, kde jste byli, už ne, že ani zpátky ne, jenom kupředu. A kupředu možná, že to vypadá, že vy víte kam, ale je docela možné, že právě váháte vlastně, pořád váháte kam jít, ale každopádně vy víte, že musíte jít kupředu, dozadu ne. Na spodku balíčku je trojka pentaklů, otočený páže poháru, dvojka poháru. Je to výklad vlastně o změně nastavení, změně nálady, změně situace u vás samých. Ten výklad je jenom o vás samotných, o nikom jiném, o změně transformaci, změně k lepšímu. Možná, že na té cestě už jste byli, ale ta cesta se najednou, ta energie jakoby opravdu se z ničeho nic zastaví. Možná, že jak je to stejně, jako když v autě dojde benzín, tak najednou vy stojíte, ale to rozhodnutí prostě jít dál, tady je. Já se zeptám karet, co vám karty radí. Co vám karty radí? Ano. Je tady soud, je opravdu, ta karta už tady je, teda pardon, je tady svět. Ta karta už také tady někde byla. Každopádně svět, opravdu karty vám radí, uzavřete prostě tady to trápení, tu situaci, kdy mně to přijde, že to máte prostě uzavřít celé ve smyslu, jo, tak máte jít prostě dál. Uvidíme, co nám karty další řeknou. Točené esohulek už je tady podruhé.
Trošku mi to teď napadá, že abyste mohli vykročit dál, tak je potřeba prostě tu situaci uzavřít, to znamená to trápení, tady tu zastavenou transformaci. Jak se říká, že ty jedny dveře máte zavřít, aby se vám druhé otevřely, tak možná, že zrovna tady v tomto bude ten případ. Točené páže poháru, točená hvězda. Mhm. Král hůlek. Takže to jste vy, možná, že vám karty chtějí říct, abyste mohli prostě jít dát, tak je potřeba opravdu za sebou uzavřít tu celou situaci, kdy vy teď jakoby stojíte, jo? To znamená, abyste se mohli pohnout, tak prostě za sebou to uzavřít, vyřešit a pak mi to přijde, jakože to prostě bude samo. Tak, mějte se.